Takže čusli, čak lidi do našeho videa. Dneska to bude kompetitivní zápas na mapě Mirage. Tak jo, ještě jsem se s těma lidma nějak nebavil, takže se ani nebudu mluvit. Hi guys. Jo, tak tam mám mikrofon, takže že si ani mluvit nechci. Očividně. No, já zase s mým kluka zase projednou. Jistě jim snad dost dlouho nehráli, takže nevím, no. Jsem pořád tady byla káčku, vypadá, že spadnu ještě níž, nevím, to v poslední době fakt nejde, na to, že jsme byli Legendary Guildmaster. Tak je to fakt špatný, jo. Takže už do toho nemám takovou chuť, jako to vždycky bývávalo. Tak, za cigaretou nikdo. Oh, we got wrecked. One stairs. A tady toho rakta jsem dostal hroznýho. Vůbec nechápu, jak mě zabil, tyjo. Tady chápek je v bursu, ten se to nebojí. To pojďte, to dáte. Cover him CT. Pozor na CTčko. Careful CT. Nice. Nice. A já bych řekl, že tam to jsem slyšel na CTčku. Ježiši, a tady to je nějaký ten kit. Ale co to je drbe, to je jedno. Defusing, bled. Fuck you. Je to kit, no, nevadí. Tak to se mu zase povedlo, jo. Nejlepšího ranku nemůžu dostat, protože hráli s lidmi, který buď nemluví, nebo nechtějí nic mluvit, nebo to je timeoutnou, když potřebujeme zrovna vyhrát. Je to těžký, no. A připojil se pozdě, no. Too late, my friend. A jen tam hodím. Flash. Na starých, jo, tak pojď. Svině. Jo, tam, viděl jsem ho. A on mi dal hlavu, tady s tou sračkou. One on the ninja spot, guys. Tak jo. Tady byl jsem decoy tam dozadu. Úplně zbytečný. A pojď. Pojďme ještě jednou, pojďme ještě jednou. Vyskoč mi tam. Ty už mi prý nevyskočíš. Vyskočíš, díky. Na shortu. Je tam, hele. Tak pojď. Tak jo. Já půjdu, no, ale zabiju mě. One more. Tak co mám dělat, že já potřebuji plantnout, on mě nekabruje, protože umře. A umře ještě později však já, no. Takže pěkný, no, tyjo. Thanks, a dokonce mi dropnul. Že by nadešla nějaká zásadní změna tady v tom týmu a v morálce. Uvidíme. Hop. Mi za to bečko nějak ani nechcete, ještě když mám bombu, no, počkám si možná. Já hodou odešel ten smoke, že bych tady někoho píknul. Tenhle smoke ale nepůjde. Pojď rychlejš už. Ty, víte to? Já akorát jdu pryč a on vyjde. Mám 25 HPček, úžasný. A jako nevím, jestli vůbec nebyl v těch upsech jako hned za rohem, jo, tyjo. To už by bylo v zádech dávno. Nice. Doplentit. Jaký mi to nahytoval, to s tím je potom, jo, tyjo. Ale byla to pěkná svině, ty vole, já tady čekám jakou dobu a když se rozhodnu jít pryč, tak on se krát, tak on tam akrát přijde, no, ty vole. Já už jsem se otočí a mě regulérně zabije, ty vole. Má to 6-3 na to, že to bylo 5-0, tak jsme udělali celkem dobrý comeback, ty jo. Já si flashnu mi dal. Co to má? Skouku.
To já jsem někom zjistil špatný, nebo já jsem někom přišel zvenku a mám hrozně zvrzlý ruce. Zatím ještě pořád. Takže mi to jako jak moc se komu poslední dobou nejde, jo, tyjo. Tak jsem si zastal novou senzitivitu. Ať to znát bych řekl, jo. Pěkně, to jsou mu 4, na to je toho 5-0. Krása, tyjo, krása. Pěkně toho šivo točili, já bohužel hraju celkem hovno. No tak co. Příště to zase bude lepší, že jo. Plánuju asi ještě dneska natočit H1Z1 s nějakou partou, s kterou jsem se mluvil. Díky. To je můj spray, no tyjo. Moje spray, kucí. Pojďme ještě. Je mrtvej. Oh, 2CT. Hop. Kuch. Nevím, tam je... Přesto nebudu moc střílet, kámo, tak pozor. S těma mám vyskočit, jak těkou už tě pomůžu, no dobrý. Asi už jsme tu sami. Vypadá to, tak aspoň tu bombu. A jak on to vypadá, že máme další kolo, tyjo. 7-6. Pojď. Tak já mu zachránit to AWP tomu chlapkovi. Lulka, lad. Jungle. Yes. Zeskočí asi pro zbraní na mid, takže... Něco se mi půjde, no typu, ale tak... Koukat sem tím nic neuškodím, že jo. Proč to tu? Hej, on jsem fakt šel? Tak se nešel pro zbraň. Jsem akorát koukal na radar, tyjo, jestli náhodou něco. To je vždycky takhle, no tyjo. Já jsem tam nebudu určitě. A napadl mi hned, ty vole. No už já mi jdu. Tady už nepotkám chlapka. My jsme první, tyjo. A to já si bojím ukazovat tabulku, že už že jsme poslední, ale to je potrapný na videu, tyjo. Wow, 9 kilů, jako na killy jsme první, ale na body, jo, máme 4 asistence, jo, tak co. Už já jsem trošku naplentěný, bojím. A tak dokdy nebyl naplentěný, že jo. Známe to. Tady nikdo. Já věřím, že rushujou, tyjo, protože na midu nikoho nevidím. Tak já už byl na první straně, jo, to tady bylo hodně brzo, tyjo. No to možná zalet, když jsem byl za boxem, jo. Jediné vysvětlení. Go, B. B, guys. Já se vezmu 250, nebo s USPčkem poslední dobou vůbec nic nedám. A ten dá mít, a ten by tam mohl co jim rad. Ale ten se proč to nekupuje. No jim, já nevím, proč se lidi nekupují v prvním kole, jako. Jestli šetřejí na, že na force do druhého, kdyby prohráli. No na granáty zase do druhého, kdyby hráli, nevím. 800 lekcí bych řekl, že to už nic neřeší. Oh, jo, zabil jsem ho, jak? What? Teď jsem ho tam ani neviděl. Ne, proč se ho kikovali, prosím tě. Ne, oni se už začali kikajit navzájem, no. Když není ten tým pozitivní, tak nikdy nevyhrajem. Tak je to prostě... Ramp, steps. To sucked. Ne, bože můj, proč odcházíš z toho CTčka? Jsem ti říkal, tam jsou. Já umím mezi pentlem a Bčku, aha. There is 1A, 1A. One is coming from CT, I think. Blink out. Behind you. Go, he's on the A-sides. He was A-sides. Ok. No, he's short. Short. No. Kitchen man. Ah.
16-15, no, tak už to vypadá pro nás GG, moc jsme to neuhráli, jo. Škoda, no. Tak já si vezmu díla. Zkusím se posadit na CTčko a udělat poslední, aby se neuž... Už to pro nás vypadá dobře, jo. Máme všechny takový rovný score až na toho Rock My Chain, no. Který to na začátku tam celkem tahal, ale už takom to jak nejde. No a ten u nich asi bude Smurfer, ten první. Že to se má způsob omlouvat, jo. Proč vždycky lidem začne jít, když je posledním kolo před prohrou, jo. A taky to je vždycky. Když začínáte prohrávat, a je to fakt kritický, tak začínáte, tak vyhrajete kolo, hele. Mej to tu. Road to remíza, tak schválně. Já z toho Deagle ještě nechám. Jo, Since potřebuje. Ne. Já se taky musím nic kupovat, to počkám si jenom. Hop. To je první kolo, který jsme jim dali za tuhle polovinu. Jo, no jo, jo. Okay. Vypadá jako na rush Ačka, no. Bčka to. Já nevím, proč pořád rushujou, tyjo. Byl rádi, že vyhrali kolo a my se rushujou. Pojď mi, to netrefím. Tady to jsem trefil. To be. Tak mi si úplně všechno, co máš, prosím tě. To jo, tak GG, pokud se vám ten kompetitivní zápas líbil, skončili jsme 16-7, takže to nám to moc nepovedlo. Určitě se budete dát like a odběr a uvidíme se u dalšího H1Z1, možná i u Rastu, jak jsem se byl na začátku videa. Čus.